Děkuju, přátelé, za krásný potlesk. Děkuju moc, že jste dneska přišli, vážím si toho. Vidím nový tváře tady v prvních řadách. To je úžasný. Přátelé, já vás vítám v kinosále v Panské. Samozřejmě vítám i diváky, kteří nás sledují z domova ze záznamu. Máme tady třetí díl a prozatím jsme tady měli dva herce. Dneska to bude trochu jiný. Dneska tady bude distributor. Dámy a pánové, přichází... Ale dámy a pánové, prosím, velkým potleskem přivítejte našeho dnešního hosta, kterým je Martin Palán. Dobrý den. Vemte místo. Ještě než začneme, tak já bych vám nabídl, chcete perlivou nebo neperlivou? Dám si perlivou. To zní, že by mohl být další problém. Tak. A víte, že jste první, co chce perlivou? No, tak víte, bublinky, že jo, to se hodí. Tak, já to zkusím. A je to hezké, je to hezký, je to perfektní. Hezky, no. Se na to kouká. To se málo kdy vidí, že by to bylo takhle tady jako součást toho rozhovoru. Tak. Dobrý. Super. Nevylil jsem zatím a nespadla mi sklenička, takže... A doufám, že taky máte rád bublinky, protože... Jo. Máte bublinky. Dobrý. Tak, já bych rovnou začal první otázkou. Ano. A to je, kdy jste poprvé se setkal s Bonton filmem. Jo, tak to asi máme všichni podobně. Bonton film, vlastně Bonton byl založen v roce 1989 jako družstvo úplně původně. A Bonton film jako společnost vznikla v roce 92. Tak mě bylo tehdy 12 let a určitě jsem se musel s Bontonem, to si nepamatuju to první setkání, ale setkat jako dítě, když jsem někde viděl toho našeho zlatého paňáka a znělku Bonton film uvádí. A to si myslím, že nás provází všechny v uplynulých 30 letech. Takže někdy tenkrát jsem se setkal s Bontonem poprvé. Já jsem jenom ještě úvodem bych zmínil dvě informace. První, že kdybyste měli nějaké otázky, tak já se pokusím si všimnout toho, že máte otázku a dám vám příležitost. Takže když tak to řeknete, já to zopakuju kvůli mikrofonu. A ta druhá, nevím, jestli jsem zmínil docela důležitou věc, a že vy jste majitelem a vlastníkem, ředitelem Bonton filmu. To nevím, jestli jsem zmínil. Jsem, no. Ale no, já nevím, jestli jsem to zmínil. Ono, jsem, i když jste to nezmínil. Ale je to důležitý zmínit. OK, ano. A kdy jste se stal ředitelem? Ředitelem jsem se stal před 10 lety a majitelem před 8 lety. Ale do Bontonu jsem nastoupil, nebo poprvé, moje první pracovní zkušenost byla na stáži, vlastně v korporátní, tehda v korporátní společnosti Bonton AS, která vlastnila všechny ty ostatní společnosti, které patřily do skupiny Bonton. To byl Suprafon, Albatros, historický Rádio Bonton, ateliéry Bonton Zlín, Bonton Film a celá řada menších společností, logistických společností nebo různých startupů nebo nových společností, které Bonton tehdy zakládal, aby rostly dál. Já jsem nastoupil teda do Bontonu a později jsem přešel do Bonton Filmu, ale dohromady to bylo před skoro 18 lety. A kdybychom si ještě řekli na začátek, který hollywoodský studia Bonton film distribuuje u nás? Tak za těch 30 let se to různě proměnilo a my jsme vlastně vždycky se věnovali obou těm hlavním segmentům distribuce. Distribuce je rozdělena na kinodistribuční segment, home entertainment segment a televize. Ten home entertainment segment se nám vlastně v uplynulých letech výrazně proměnil, protože tam došlo k té zásadní změně digitalizací, takže vlastně z těch disků jsme postupně volně přešli do digitální distribuce, ale pořád je to segment vlastně, kde zákazník konzumuje ten film doma. A Bonton Film je vlastně dnes plnoformátové filmové studio a historicky byl plnoformátový distributor. Takže ty licence od hollywoodských studií se vždycky rozdělují do těch třech základních typů. Kino, home entertainment a televize.
A Bonton Film v průběhu let zastupoval řadu filmových hollywoodských studií, ale dnes ta licenční velká smlouva, tak tu držíme pouze na digitální distribuci studia Sony. Ale v kinech vlastně distribuujeme dominantně český a nezávislý obsah. Nezávislý obsah je vlastně film vyrobený mimo ten major studiový systém mezi těch 6-7 nejdůležitějších společností. A ty licence vlastně v průběhu let jsme různě opustili, nebo oni opustili nás, ale my se dominantně zaměřujeme dneska na nezávislý, ale primárně na lokální content, který vyrábíme sami v naší společnosti, která se jmenuje Bonton Film Studios, anebo nebo nakupujeme od jiných společností. Problém, že to skáču ještě, ale který třeba teď v nejbližší době byly ze Studios? Vlastně poslední film ze Studios v distribuci, tak zpětně přemýšlím, tak je naše koprodukční účast ve filmu Střídavka. To je režie Petr Nikolájev. To byla naše poslední koprodukce. Naše poslední produkce, on těch filmů je hrozně moc, tak nechci na nic zapomenout, ale rozhodně nejúspěšnějším naším produkovaným nebo koprodukovaným, ono vždycky tam je slepenec více firem, tak naším posledním velkým titulem byl film Slovo Beaty Parkanové, který vlastně získal v Karlových Varech dvě hlavní ceny, hlavní soutěži. To znamená, získal cenu za nejlepší režii a cenu za nejlepší mužský herecký výkon pro Martina Fingra. Tak to je vlastně letos náš takový jako velký úspěch, protože Bonton je víc známý tím, že děláme komerční filmy, to víte. Bonton Film uvádí, všechny nás to provází a v uších to zní často z dabingu, z televizí a tak dál. Tak my se právě zaměřujeme v té obchodní části a ten větší dominantní biznis objemově, co se titulu týče, vždycky pro nás byl home entertainment. To znamená ta domácí distribuce. Distribuce nosičů, ať už to byly videokazety, později DVDčka, Blu-ray, UHD disky. Vlastně vydali jsme jediný český film na UHD, to byl Anděl Páně 2, v té nejvyšší možné kvalitě rozlišení. Ale od disků jsme v průběhu covidu museli upustit a plně se věnovat pouze digitální distribuci, protože covid vlastně přerušil ten distribuční řetězec, přerušil přísun těch filmů a my jsme v tu dobu vlastně zrušili ty poslední licence, které jsme měli ze studiem Universal. Současně končila licence studia Fox, protože studio Fox koupil Disney a Sony. Ze Sony jsme se dohodli, že budeme tedy dál držet digitální distribuční licenci, ale fyzickou zrušíme. A potom v Maďarsku, kde jsme působili také, jsme zrušili vlastně ještě studio Paramount v té fyzické distribuci a úplně jsme opustili ten fyzický segment. Bych jenom, jak jste říkal, že vy máte Sony, ano. A Disney má někdo jiný. Ano. A jsou ty situace, já nebudu zmiňovat ty filmy asi, ale to asi můžeme, ne? Můžu. Ne, takže tak. Třeba je to u Marvelu hlavně, když tam jsou ty práva ještě na půl. Aha. Tak kdo si to vezme u nás? Když to má, třeba je film Spider-Man, tak ano. Toho má jak Sony, tak na ně má právo i Marvel. Ne, vlastně. Nebo Disney. Jako, ne. Ten svět těch superhrdinů nebo těch DC Comics a tak dále je rozdělen právě mezi jednotlivé licence, která vlastní jiná studia. Takže nejvíc toho mají Warneri a Foxové, ale právě třeba Spider-Man nebo Venom, tak ty jsou pod studiem Sony. A to znamená, že studio Sony ve spolupráci samozřejmě s tou historicky drženou licencí, která jde do toho Marvelovského světa, tak je ta filmová podoba je zpracována studiem a to studio distribuje v tom distribučním systému. Ten distribuční systém, jak tady jsem zmínil, major studia, co to vlastně jako je, tak historicky, no, před 10 lety jsme tady měli velmi ustálený způsob distribuce a jasně vymezený vlastně ten svět toho, jakým se filmy dostávaly k divákům. Bylo 6 major studií a vedle nich sedělo několik takzvaných mini majorů. To je třeba MGM nebo Fox Searchlight a tak dále, vlastně společnosti, která patřila částečně nebo plně pod jiné společnosti, které patřily do těch struktur těch major studií. A ty major studia obchodují ty 3 základní licence. Kino, home entertainment a televizi. A v České republice to je velmi jednoduché, protože Falcon drží kinodistribuční licenci na Disney a Sony. Cinemark drží distribuční kinolicenci na Universal a Paramount a potom na Slovensku na Disneyho a Warneri nebo Warner Studio
drží, je vlastně pod společností, která se jmenuje Vertical, a která distribuuje pouze Warner tituly. A teďka nevím, jestli někoho nezapomínám. Paramount, Universal, Fox, Disney a Warneri. Je jich šest? Je to šest? Disney, Fox, Warner Brothers, Universal, Paramount a Sony? No. No, to je šest. Takže ty licence jsou rozděleny mezi ty společnosti. A potom v tom home entertainmentu ty licence byly rozděleny mezi dvě společnosti, to jsme my a Magic Box. My jsme drželi Fox, Universal a Sony a v Maďarsku Paramount. A Magic Box, respektive AQS, držela licenci na Warnery. Teďka se mi to... Koho na koho zapomínám? Warneri, Disney a to je všechno. Je to tak? To, ne, nikdo myslím, chybí. Že my nevíme. Jako. Někdo chybí. My jsme to řekněme ještě jedno. Fox, Universal, Sony a oni měli... ano, a v Česku oni měli Paramount, my jsme měli v Maďarsku. Takhle to bylo. Taký komplikovaný. Jako. Je v tom, protože ono se to různě přeskupovalo, ty licence přecházely různě v čase, ne tak často, ale některé z nich se měnily a tím, jak my jsme vlastně, my působíme, nebo působili jsme ve fyzické distribuci v Česku, na Slovensku a v Maďarsku a ještě mnohdy i v jiných státech Jižní Evropy, na Balkáně, vlastně jakoby, jako případové distribuce pro jednotlivé tituly u těch našich studií dominantně, tak ono se to tak různě jako mlelo. Ale to všechno vlastně teďka skončilo a jsou ty kino licence a potom home entertainment licence si studia v té velké míře distribuují sami. Všichni víte, že dnes se celý svět předhání v tom, kdo bude vlastně dominovat té digitální distribuci a ten major svět se nám přeměnil, protože vlastně Disney koupili Foxe, tam do té distribuce vlastně začaly promlouvat společnosti, které patřili mezi ty major studia, které si nakupují taky produkci, mnohdy i u těch major studií, ale vydávají ty tituly jako své. Třeba příklad je studio teda Apple nebo iTunes, Apple TV, vlastně nakupuje třeba některé tituly od Sony, které vyrábí vlastně na klíč ty produkty pro studia, ale je to běžné, to se děje u všech studií. Ale teď žijeme v té digitální válce, nebo soutěžení a máme tady Disney+, máme tady HBO Max, máme tady Netflix, máme tady Amazon Prime, máme tady lokální služby jako Voyo nebo iPrima, nebo i menší evropské služby a ty si často ten content distribují sami. To znamená, Warneri si distribují svůj content přes HBO Max a vlastně neposkytují tu licenci nikomu jinému do subdistribuce. Kdo to dělá, tak to je právě Sony a Sony dává do distribuce nám a my obchodujeme ty Sony licence. Zase jenom určitý segment těch home entertainment licencí na lokálním trhu. Ono to je trochu zamotaný a není to taková zábava, tak ale... Nás to zajímá. No, jako... Tak jako jsme ve filmové škole, tak jsem si říkal, že to je asi proto jste mě sem pozvali. No všem, no. Já jsem vás přišel podpořit, jakože... Jste mi říkal, že jste měl něco podobného. Já nevím, jak moc se to třeba lišilo, když se takhle podíváte, tak... Co jste měl vy tenkrát, když jste to dělal v škole? Tak já jsem měl talk show už až na univerzitě, takže jsem byl trošku jako drzejší a jako byl to trošku jiný formát. Dělali jsme to v klubu. Jsem slušnej hoc? Nebo? No, jste velmi slušnej, to je naprosto v pořádku. Já přitvrdím. No, pojďte do mě. Chme to takhle. Než až na univerzitě. No. Tak jako já osobně jsem z toho showbizového světa nebo z toho světa zábavy tak nějak jakoby zešel. Já jsem vždycky hrál divadlo, měli jsme kapelu, různě jsem moderoval, různé akce, takže jsem vlastně vždycky byl na té druhé straně, ne na té biznisové straně, no a potom, ale vždycky mi to lákalo. Takže jsem třeba u Vitouše Klusáka hrál v nějakých dokumentech a taky, když byl ještě na škole, a tak různě jsem jakoby osciloval v té komunitě, která jsme v České republice, Praha je malá, všichni se tady ve finále známe, takže klidně možná někdo z vás bude někdy pracovat u nás, nebo budete v nějaké pozici, která bude s náma spolupracovat. Máme kolegu, který jsem chodil do školy, do Panské, takže pracuje právě ve VOD departmentu a vlastně dělá produkci těch materiálů pro digitální distribuci a dubbing třeba a to podobné věci. Takže ten svět je malý, tak se určitě s někým uvidíme. Se vrátil ještě k těm filmům, když jdou do kina. Uh-huh. Tak já jsem si taky dělal různý poznámky a mě by zajímalo, možná je odpověď úplně jednoduchá, no. Ale
když vlastně u nás mají filmy, zahraniční filmy, čtvrtky. Čtvrtky. Čtvrtek je premiéra. No a my to máme dřív, než to máme třeba v Americe, když je to jejich film. A teď no, čím? V Americe se víc pracuje, tak nemají víkend, který začíná ve čtvrtek, ale až v pátek. Takže je premiéra v pátek, protože ve čtvrtek by určitě tolik lidí do kina nemohlo jít, protože musí pátek ráno do práce. U nás chodí, ano. Tak česky se tak jako říká, čtvrtek je malej pátek, tak mnoho lidí vlastně už tak jako ve čtvrtek se začne připravovat na ten víkend. A ne, to se tak jako, já si dělám legraci, ale historicky se to prostě ustálilo, že, že ta návštěvnost se zvedá právě ke konci týdne, ale už ve čtvrtek, já se domnívám, že to je způsobeno tím, že i řada koncertů ve čtvrtek, vlastně středa, čtvrtek, pátek jsou ty silný dny, potom ten víkend už zase pro určitou skupinu činností není tak vhodný, protože lidi různě odjíždí, ale ten využít ten týden je vlastně praktické. No a ten čtvrtek, ti natěšení, ta první vlna těch lidí, kteří chtějí vidět film, tak už jde ve čtvrtek a pak třeba můžou jít v pátek, no v sobotu, no v neděli znova. Vlastně tím se nám ten víkend prodlužuje. Ale nejsme jediný stát, který by premiéroval ve čtvrtek, takže je to skutečně spíš na té kulturní nějaké zaběhlé bázi. Ale je to čtvrtek, ten premiérový den. A jak vysledujete ty premiéry, ty tržby? Tržby, tak vlastně všechna kina reportují do distribučního systému výsledky a my vlastně vidíme ty konkrétní výsledky všech filmů právě z toho systému, kam se musí nareportovat. Ta čísla nejsou úplně přesná z toho čtvrtka nebo pátku, protože některá kina reportují třeba i za celý víkend, že v neděli vlastně sečtou ty výsledky za víkend a dohrají je tam, takže ta čísla se různě v průběhu toho týdne, toho víkendu hýbou, ale samozřejmě velká kina Plexi, tak ten systém je velmi přesný a vlastně zdigitalizovaný, zautomatizovaný, takže to hlavní číslo, z kterého my počítáme další predikce, další chování těch diváků a výsledek toho filmu, tak vlastně čteme a odhadujeme už z těch prvních prvotních čísel. Současně se používá často, že film jde třeba do kina v předpremiéře. To, když se podíváte na tabulku, každý z vás by to třeba mohl občas sledovat, jestli vás to zajímá, tak na Unii filmových distributorů, na webu Unie vlastně ten výsledek každé pondělí najdete a vidíte tam, v kolika kinech byl nasazen, jaký týden, v jakém týdnu je v distribuci a občas tam vidíte minus jedna, tak to znamená, že to je vlastně pouze předpremiéra, třeba nějaké limitované nasazení, že film jde třeba jenom do, nevím, 20 kin v celé republice, nebo je tam pouze třeba dětské uvedení v neděli v nějakém mimořádném čase a tím vlastně se jakoby boostuje ta šeptanda, ta vlna toho hlavního příchodu diváků na ten titul. Ale my ta čísla musíme sledovat skutečně velmi podrobně, protože my zaprvé ten distribuční svět je to jakoby zajímavé v tom, že my musíme dopředu si tipnout, kolik lidí přijde, protože ve filmu se všechno nakupuje a platí dopředu. Takže my, že vlastně, když nakupujeme film, tak většinou čteme scénář a víme, kdo tam bude hrát, ale nevíme, jak to vypadá, jak ten film bude vypadat. Takže potom vlastně teprve se film vyrobí, my se na něj podíváme a řekneme si, ha, jejda, nebo to dopadne výborně a řekneme si, tak to je skvělý, dopadlo to líp, než jsme mysleli, ale každý film je... Jak často si tak říkáte u českého filmu? Jejda. My se snažíme hodně provokovat, jo? Protože tím, jak vlastně, a ono to není jednoduchý, takhle velkou společnost, takový bonton film přenastavit, a trvalo to skutečně teďka těch 10 let, to přenastavení do toho našeho současného studiového systému, protože tu skupinu Bonton dneska tvoří tři hlavní jako divize, to je Bonton Film Studios, Bonton Film Distribuce a Bonton Film Promotions, a všechny ty společnosti se věnují jinému segmentu distribučních činností. Bonton Film Studios vyrábí, distribuce distribuje přes všechny ty formáty a všechna okna. A Bonton Film Promotions je společnost, kde vyrábíme brandovaný merchandising produkty s jakýmkoliv logem. Takže když vidíte nějaký film, náš film, nebo tričko s naším filmem, tak to právě vyrábí Bonton Film Promotions a dál ho obchoduje nebo nabízí licence, ale prodává licence nebo prodává produkty i společnostem, které vůbec ve filmu nepůsobí. Naším třeba velkým klientem je Facebook, Velké Británii nebo Google. V Česku televize Nova vlastně od nás nakupuje svůj brandovaný merchandising a my se na to specializujeme, se na prodej toho vlastně těch derivátů a nebo fan produktů, které z toho showbizu nějakým způsobem vychází. A tyto tři společnosti spolu velmi úzce spolupracují
a věnují se těm jiným činnostem. Ale zpátky k té otázce, u těch českých filmů, jak často se to říkáme, my se spíš snažíme provokovat a snažíme se vlastně přinášet do distribuce filmy, které třeba by někdo jiný si netrouf distribuovat, nebo si mnoho distributorů řekne, že se vlastně s tím nechtějí jakoby tak jakoby patlat. Protože já zpřišuji, že kdybych natočil film, tak byste jako s tím provokoval. No, kdyby byl dobrý, tak jo. To... jako můžeme provokovat. Jedno, no jasně, ne, tak třeba letos jsme provokovali a to, do toho by si skutečně každý netroufl jít. Ať už tu artovou scénu s tím filmem Slovo, který teda je vidět, že v zahraničí rezonuje víc než u nás, to je velmi zajímavé, protože na Karlovarském festivalu ta porota byla složená čistě z zahraničních hostů, tam nebyl žádný Čech, takže je vidět, že ten film v srovnání s přijetím kritiky třeba měl úplně vlastně jinou rezonanci a další festivalový život a festivaly po celém světě, které ho chtějí hrát, tak těch je hodně. Ale to není zas až tak velká provokace. Daleko větší provokace letos je třeba film Party Harder, který kdo z vás viděl, tak víte, že to by vlastně někdo mohl považovat za hrubiánství, kdybych se měl vyjádřit diplomaticky, ale nám to přišlo jako skvělá provokace. Nám to přišlo, že to je prostě reakce na ten over jako korektní způsob vyjadřování a tvůrci a celá ta skupina tvůrců vlastně chtěla provokovat. A mně to nepřipadá, byť tam je celá řada vulgarit, tak ve finále ten film není postavený na tom, že je vulgární. Ten film skutečně má provokovat a má tu hranici toho, co si je možné před kamerou předvést, posunout dál. Jsem viděl ukázky a jsem mu to dobře. Což si myslím, že se podařilo. A ten film, teďka nevím úplně finální číslo, ale ta návštěvnost je něco kolem 70 tisíc diváků. Takže je vidět, že skutečně to jako k někomu promlouvalo. A musím říct, že třeba ta premiéra, tak to byla jedna z nejvíc zábavných premiér, protože řada těch aktérů, protagonistů tam přijela i v kostýmech, což není kostým pro ně, to je jejich normální vizáž, a což jako působilo tak jako takovou zajímavou paletu. Takže to je třeba provokace, ale je to cíleně, je to, není to jakoby vydání něčeho, co by v tom kyně nemělo být. Je to prostě zkoušení těch nových směrů, to, kam se dá vlastně jakoby s tím contentem přicházet. A takových provokací vlastně zkoušíme pořád, jako filmy, které by nikdo jiný nevydal. To je třeba případ typu filmu Okupace. Loni měl 13 nominací na Českého lva, ale žádný jiný distributor ho nechtěl vydat v kinech. Protože mu prostě nevěřili tomu vyznění, pravděpodobně, nemůžu za ně mluvit, ale ten zájem o ten film nebyl. My jsme ho ale vydat chtěli od začátku. Mně se to líbilo, přišlo mi to jako opět provokace, takový si píchnutí do té naší české nátury, toho vlastně interpretace hrdinství a chování se v nějaké kritické situaci. A to mi přišlo strašně sympatický a vlastně byl jsem potom hrozně rád, že ten film získal tolik cen, nejenom u nás, ale hrál se všude, byli na Ačkovém filmovém festivalu v Litvě, takže to třeba, někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Samozřejmě jsou filmy, u kterých to nevyjde a potom to jejich vydání nemá takový ohlas. Ale to, co si je potřeba si uvědomit, tak ono jedno je návštěvnost kin a druhá věc je vlastně celý ten tvůrčí rámec nebo ta šíře zásahu toho titulu. A jít do kina má celou řadu limitů. Jo? Natočíte si film a pak přijde covid a všechny kina se zavřou. A najednou vy nemůžete čekat s vydáním toho titulu měsíc, dva, tři, půl roku, rok. Kina byla za covidu dohromady zavřená 10 měsíců. Takže tam ty posuny, prostě investoři, kteří třeba čekali na své peníze nebo splnění různých limitů, nasazení a tak dále, různé události, tak se nedalo čekat, takže ty filmy se musí vlastně vydávat i mimo to filmové prostředí. Takže já se nedívám na distribuci, takže je to všechno jenom o tom počtu diváků v kině, ale to o celkovém impactu toho titulu na publikum. A někdo půjde rád do kina, ale někdo třeba jako se do toho kina z nějakého důvodu nemůže dostat. Na sněží je kalamita, musím zůstat doma, tak jako nevidím důvod, proč bych musel být jakoby omezen na tu jedinou šanci, jak ten film vidět. A to je vlastně i důvod, proč se nám takzvaná distribuční okna neustále zkracují. Teď jsem se chtěl zeptat, no právě, jak dlouho to ta většinou bývá v kině? Ten standardní nějaký ten a po jaký době se to dostane třeba na DVDčko?
Tak když já jsem začínal, tak to byl rok. Pak to bylo půl roku. V uplynulých předcovidových letech to kino okno bylo 4 měsíce. A já tomu říkám okno, on se tomu tak říká, distribuční okna. To znamená, kino je první distribuční okno. Pak bylo video nebo DVD, fyzické nosiče, zase v nějaké sekvenci, vlastně 4 měsíce poté. Pak postupně začala přicházet ta digitální okna a pak televize. Televize většinou měla odstup rok od kinopremiéry. I to se nám teďka v řadě případech zkracuje. Ale to největší zkrácení vlastně přišlo u toho kina, které se nám zkrátilo na 45 dní. Ale já se nedomnívám, že by to mělo negativní efekt. Ono je potřeba si uvědomit, že pokud je film dobrý a do toho kina patří a divák ho v kině chce vidět, tak si do toho kina rád zajde. Vidíme to, třeba Top Gun se drží vlastně, že mnoho měsíců v kinech, protože pořád je po něm poptávka. Takže a současně v té postcovidové době bylo obrovské množství titulů, které právě čekaly v těch frontách nebo se různě zasekly i ve výrobě a toho obsahu najednou bylo hrozně moc, takže se ty filmy jednotlivě vybíjely. Ale to se taky v průběhu času uklidní, ale a ta návštěvnost se nám nějakým způsobem taky vyrovná, on to, na to samozřejmě má vliv celá řada faktorů, jako je cena lístku a tak dál, ale já jsem chtěl jenom říct, že vlastně ta celková odezva toho filmu není tvořená pouze tím kinem, i když to kino je hrozně důležité a nikdy nezmizí. Já vůbec se o kina neobávám, že by... Se nebojíte, ne, že? Vůbec. By to kvůli těm platformám teď? Ne, naopak, že vše v průzkumu a teďka Vysoká škola ekonomická dělala nedávno jeden velký průzkum, kde vlastně z kterého vychází, že ti lidé, kteří se nejvíc dívají na digitální platformy, jsou ti, kteří nejvíc chodí do kina. Takže a je to logické, že jdete do kina, chcete vidět film na velkém plátně, je to jiný typ zážitku. Není to jenom to velké plátno, ale nesedíte tam sám. Ono občas sedět doma na gauči sám není taková zábava, jako se dívat se 100 lidma v kině a smát se dohromady nějaké komedii. Mnohdy ten smích někoho sedícího vedle je třeba vtipnější než to, co je na tom plátně, takže se zasmějete stejně. A prostě je to jiný typ zážitku. Současně třeba hudební zážitek z kina si doma těžko nareplikujete, i když si uděláte surround, ozvučení doma v obýváku, tak to, co předvedou ty moderní kinosály, se vám prostě nepodaří zreplikovat. A ten hudební zážitek třeba u filmu Duna, kdo z vás viděl, tak ten je jako enormní. To je prostě, většinou se říká, že to je tak jako 30% zážitku, ale tady u Duny si myslím, že to je 50-50, protože ten hudební podkres celého toho filmu byl absolutně jako famózní. A to si doma prostě neposlechnete v té kvalitě. A proto se neobávám o kina. Je to jiná forma zážitku. V různé generaci lidé chodí různě do kina. Když máte doma měsíční mimino, tak do toho kina prostě asi nepůjdete. Ale když jste doma sám a je vám 20, tak do toho kina půjdete rádi, protože to prostě je součást toho kulturního mixu, v kterém všichni žijeme. Takže o kina se vůbec neobávám. Máte někdo už tak nějaký ty otázky? Abych nezapomínal. Zatím ne? Se vůbec nebojte? Vůbec se nebojte. Dobrý, jak? Já budu pokračovat. Když tak, kdyby někdo, tak klidně jako mávněte rukou nebo něco to. Sedíš v první řadě, já tě nevidím. Musíš sem. Kdybychom chtěli třeba dostat film k tomu, že byste nám ho vy jako Bonton jako produkoval, tak co musíme udělat? Pardon, já tam vlaku potom. Aha. Takže kam ho máme jako poslat, jako jak se k vám bude dostat? Takže Matouš se ptá, že má film a chtěl by ho k vám nějak dostat, tak jak ho k vám dostane? Tak obecně pro filmaře jakéhokoliv, nebo pro producenta jako hlavního tvůrce filmu, tak je dobré s distributorem spolupracovat od samého začátku. Je prostě dobré si říct, hele, má vůbec smysl vlastně tenhle projekt realizovat? Nebo co byste vy jako distributor, no to nemusíme být jenom my, těch společností je celá řada, co byste vlastně vy na tento typ titulu říkali. Protože to, co je potřeba si uvědomit, ono to trvá nějakou dobu, než se film vyrobí. Že? Průměrný český film se vyrábí 3 roky, ale třeba Prvoka jsme vyráběli 5 let. To jako je nějaká doba a od té původní myšlenky k té realizaci prostě uteče hrozně moc vody.
A to publikum se nám proměňuje. To, co se v kinech divákům líbí, na co se víc chodí, se různě s dobou mění. Takže je potřeba vlastně vnímat kontinuálně celý ten běh toho, na co lidé do kina a za jakých okolností chodí. A když se podíváte na výsledky historických filmů v českých kinech před 10 lety a dnes, tak zjistíte, že na průměrný hollywoodský historický film se chodilo ve velkém a dneska se na něj nechodí. Samozřejmě jsou výjimky, že teďka třeba v kinech Žižka, tak já si myslím, že ten výsledek je bezvadný a hlavně to, že se ten film dokázal dát dohromady a vznikla s českou velkou účastí vlastně mezinárodní koprodukce, tak to je fantastický výsledek a já Petrovi Jákovi skutečně jako blahopřeju, protože jenom ta zkušenost toho, že něco takového vznikne, tak je fantastická. Ale takže jenom jako to vnímání toho publika my sledujeme na denní bázi. My se na ty výsledky díváme vlastně téměř každý den a udržujeme se pořád v hlavě všichni, sázíme se v kanceláři vždycky na poradách, kolik vlastně na konkrétní film třeba přijde diváků. Jste vyhrál? Jo, občas vyhraju, občas prohraju. Nedá se to trefit úplně přesně, ale když máte prostě skupinu třeba, u nás to sleduje dohromady třeba 15-20 lidí ty výsledky, tak a na schvály sledujeme i u lidí, kteří třeba, jejich to není náplň práce, ale ono to je zábava, tak vám z toho vyjde nějaké číslo. A když se podíváte na tu odchylku toho odhadu, tak to číslo většinou bývá velmi blízko tomu reálnému výsledku, protože ta čísla skutečně jakoby sledujeme velmi, velmi podrobně. Ale já odbíhám možná do velkého detailu, ale takže jako, jestli máte nápad udělat film, tak buďte producent, nebo si sežeňte producenta a ti vlastně přijdou, ten návrh předloží a jako bavíme se potom konkrétně o dalších krocích. To znamená, jestli ta látka jako taková nás zajímá, jestli nás zajímá pouze distribučně nebo koprodukčně a potom co od té látky nebo toho typu projektu očekáváme. Ale jak jsem tady zmiňoval, i věci, které se zdánlivě jeví, jako že by do toho kina neměly jít, tak my skutečně občas to riskneme a občas velmi často to riskujeme a podporujeme projekty, které nemají úplně hned na první dobrou třeba ten kinokomerční potenciál, ale protože tam cítíme nějakou jako reálnou bázi kvality, s kterou se dá pracovat. Ono z jednoho filmu jdete do druhého, do třetího a tak dál, tak dál a ten film žije. To znamená, jak jsem říkal, jedna věc je ta návštěvnost kině, ale potom ten film má další svůj život. A ta naše vlastně silná digitální distribuce, která dokáže ten film prodat Netflixu, prodat ho iTunes, prodat ho Amazonu, dostal vlastně do mezinárodní distribuce, tak ono se mnohdy stane, že film, který v České republice třeba nemá takový ohlas, tak z nějakého důvodu někde jinde fungovat může. A to všechno se řeší v rámci té vývojové fáze u každého projektu. Když tak, jelikož už nemáme bohužel tolik času, tak bych měl poslední otázku. No. A to je, vím, že to není úplně asi pěkná otázka, ale kde vidíte za 10 let český film? Jako naopak, to je super otázka. To já občas mi připadá, ne, jak jste byl překvapený z toho, že se nebojím o budoucnost kin, tak za prvý nejdůležitější je být optimista. To jste? To je jasný. To bych nemohl dělat to, co dělám. Ale to doporučuji úplně všem. To je jako pro vás všechny být optimista, protože optimista se tolik nebojí, protože věří, že to dobře dopadne. A když to teda jako i dopadne špatně, tak aspoň měl tu naději, že to dopadne dobře. Takže vlastně díl se radoval. Jo? Je dokázáno, že optimisti žijou díl, protože prostě smích léčí, že? Jako vyživuje nás. Takže doporučuji optimismus. A jak vždycky říkám, tak všichni nakonec stejně umřem, no ale optimista umře happy, že jo. Zatímco ten pesimista se bojí té smrti, ale stejně umře taky. Takže ono ten výsledek je vlastně stejný, akorát ta cesta k němu byla trochu jiná. Takže obecně se skutečně nebojím o budoucnosti českého filmu a právě když vidím tu bázi těch talentů mladého filmu, jedna z těch našich dalších letošních provokací je třeba Banger, film, který je teď aktuálně v kinech, který skutečně jako dokazuje, že i ta herecká mladá generace má skutečně obrovskou hloubku a ty hlavní role jsou fantasticky zahrané. A oba dva hlavní aktéři, Mišíky a Bendik, tak to zahráli absolutně skvěle. A je to provokace. Ten film je natočený na iPhony. Jasně, ukázaly se určitý limity,
třeba kapacitní, jako dat a tak dál, ale je to vlastně natočený jinak. A i to by mělo jakoby předpovídat možný problém toho filmu, ale ten výsledek je perfektní a ta divácká odezva je veliká. A kdyby v těch kinech nebyl takový objemový přetlak, kdyby tam těch filmů nebylo tolik, tak by ten výsledek už teď byl ještě větší, ale já věřím, že třeba na digitální distribuci potom na platformách ten film bude fungovat skvěle, protože to je jako hodně velká část mladé generace sleduje filmy na telefonech, na iPadech, jako že jedete někam vlakem, chcete se dívat, tak nemůžete třeba z nějakého důvodu toho kina jít, anebo se na to chcete podívat znova, tak tady to máte umožněno a v té šíři toho, kde to můžete konzumovat, tak právě typ tohodle kontentu pro mladší publikum funguje velmi dobře. A zpátky, takže já se nebojím o budoucnost, protože když vidím všechny tyhle ty projekty, tady Tři tygři, podívejte se, co Kozub udělal z Ostravy, že tam je vzniklo, nejenom on, ale ta celá skupina kolem Tří tygrů vlastně udělali obrovskou službu, že tam je silná regionální kreativní skupina a teďka jeho výkon ve filmu Spolu je absolutně fantastický. A kdo to viděl, tak takhle jako skvěle vlastně zahraný autistický příběh je těžká role, veliká těžká role. A to je skvělý. Takže těch talentů, když se podívám po té šíři toho českého rybníku, tak je skutečně hodně. A to, co vlastně nám brání dělat ty filmy ještě lepší, jsou většinou finance. Ale ty finance se taky budou zlepšovat. Jo. Vlastně obrovský problém je pirátství, internetový pirátství, stahování filmů na službách typu Lošto a tak dál. To je obrovský problém, protože to je krádež, duševní vlastnictví není v České republice vnímáno tak důležitě jako celá jiná sféra nebo škála majetkových práv. A si vezmete, že producent musí film zaplatit, tak ho vydá, no a někdo mu ho ukradne na nějakém pirátském serveru. No tak jak on má teda zaplatit za prvý tu činnost těch všech lidí a sebe a potom ještě mít peníze, aby mohl koupit další scénář a produkovat film. To prostě nejde. Já vidím, že se smějete, protože určitě řada z vás stahuje, ale nedělejte to, protože tím poškozujete jenom celý ten náš průmysl a já věřím, že ta situace zlepší a zlepšuje se to. Teďka přichází novela autorského zákona, která je velmi dobře napsaná, která vlastně by konečně měla znamenat průlom v té ochraně autorských práv na internetu. A tím se nám zase do té celé infrastruktury, do celého systému řetězení, do toho vesmíru obchodování audiovizuálních děl dostane víc finančních prostředků a ty potom budou použity na natáčení dalších titulů. Jo? Já děkuju, že jsi přišel. Přeju vám taky to, až se budete se vsázet o nějaký ty tržby, tak abyste vyhrál, abyste sázel na ty nejvyšší a vyhrál jste. My sázíme diváky. Ale tak to spolu souvisí. Samozřejmě to spolu souvisí, ale jakože to, že se díváme skutečně na ten divácký zásah. Jo. Je to české specifikum, že u nás se víc typují diváci, než se typují ty peníze. A já si myslím, že v tom je i trošku možná schovaný ten jiný přístup třeba náš, že nás skutečně zajímá to, jak silný divácký ohlas ty tituly budou mít. Tak ať vám to vydrží. Martin Palán. Já vám děkuju moc krát, že jste dneska přišli. Děkuju samozřejmě vám, že jste taky přišel. Děkuju za pozvání. Nevím, co bych jim říkal. Jako chtěl bych poděkovat taky SodaStreamu, který jsem zapomněl na začátku zmínit. A věřím, že se tady příště se sejdeme. Můžu prozradit, že příštím hostem bude herec Václav Kopta. Ale až příště, takže dámy a pánové, děkuju moc krát. Martin Palán. Díky.